Čili já vás vítám u dalšího videa. Dneska to bude prostě tutoriál, jak postavit tady tento automat. Tento automat by se vám mohl hodit na nějaký survival server, třeba když hrajete s kamošema nebo takto. Já vám to můžu ukázat, já jsem to totiž udělal na mém survival serveru jménem Fusecraft, kde mám jenom hráče, které já osobně vyberu. Tady to můžete vidět, má to trošku jiný design, ale je to ono. Teď vám ukážu, jak tento automat funguje. Tady je samozřejmě cena 1 diamant, můžete tam dát pak něco jiného, to vám samozřejmě všechno ukážu. Tak, je cena 1 diamant a vlastně když nahodím diamant, tak se ta redstone lampa, jedna z nich rozsvítí, je to úplně random a to, co se rozsvítí, tak to mi padne za výhru. Takže hodíme a schválně, co mi padne. Jo, rozsvítil se iron, padl mi iron. Dobré, zkusíme si spadne netherite, na něj je nejmenší šance, já vám pak ukážu, jak ty šance měnit a tak dále. Takže ještě než začneme, zanechte like a odběr, budu za to rád. Ten like je jednoduchý zadarmo, dejte tady hodně lajků, budu za to samozřejmě velmi rád. A odběr je úplně zadarmo, tak dejte odběr. Můžete mě samozřejmě sledovat i na mém Instagramu, @chipsik.it, jo, můžete mi dát follow, jsem tam poslední dobou docela jako aktivní, jo, než nikdy předtím, tak můžete. A jo, a asi jdeme na tutoriál. Budete potřebovat několik redstone dustů, aspoň 2 stacky, hele, nebo hele, bude stačit stack, bohatě, jo. Pak nějaké redstone torčky, redstone repeatery, anvilku, to vám pak řeknu proč, water bucket, redstone komparátor, nějaký hopry, sleby, dropper, čestky, blue ice, item frame, stačí 3. A 3 redstone lampy. Záleží samozřejmě na tomhle počtu, nebo na celkovém počtu, proto kolik tam chcete mít těch redstone lamp. Já budu dělat tutoriál na 3, není těžké si jich přidat, až to pochopíte. Ok, a asi jdeme na to, takže tyhle ty bloky samozřejmě jsou na stavbu, takže já si nějaký asi teď vezmu a postavíme si zatím tady ty redstone lampy, ať víme, kde to je. Měla by být mezi nimi takhle mezera, jinak to nepůjde. Takhle dáte vlastně schody. Samozřejmě jedno, jaký bloky používáte. Jinak nesmí být blok na tu lampu, protože tady pak povede redstone, tak měl by být takhle. Já tady dám samozřejmě schody, protože to pak vypadá lépe. Teď od této lampy vypočítáte 5 bloků, takže 1, 2, 3, 4, 5. Tady uděláte takhle díru, tohle vrátíme. Vezmete si hopry, samozřejmě redstone lampy už nebudu potřebovat, item frame tady rovnou dám, ať pak s nimi nemusím mít nějaký problémy, nebo spíš ani nemusím pak řešit. Vezmete si hopry a vlastně ty hopry tady dáte tak, aby vedli takhle na levou stranu nebo prostě od toho automatu. Tohle zničíte, vezmete si čestku a tady položíte tu čestku vlastně, aby ten hopper směřoval do té čestky. Zapomněl jsem vám to říct, ale budete ještě potřebovat jeden stair, aby se to mohli dát takto, abyste mohli otevřít pak tu čestku, takže jo. Ok, teď jdeme asi na ten redstone, takže tady vlastně dáte stony, takové obracené elko, prostě aby tady za ten hopper dáte blok, tady dáte 2 bloky, redstone torči, pak vezmete, takhle dáte bloky, vezmete si redstone repeater a dáte ho takto, aby směřoval směrem k té redstone torči, tady dáte takhle bloky, takto, a teď tady zničíte tu lineu, za tím hopperem bude takto blok, tady dáte pak redstone komparátor, vezmete si redstone a povedou tam dolů. Tak, vezmete si zase repeater, tady dáte ho semka, jinak vám to nebude prostě fungovat. Tak a teď od tohle komparátoru nebo repeateru si vypočítáte 11 bloků. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 4 bloky doprava. Takhle zahnete a vlastně vezmete si takhle dropper a dáte ho takto, aby směřoval směrem tamhle. Vezmete si pak čestky a dáte vlastně takto, tady dáte takhle dvojčestku, takhle při ten dropper. Vezmete si led a tady tohleto nahradíte vlastně ledem, tohleto celé. Ten led by měl vést až po lineu, kde je ten redstone, kde je poslední redstone lampa, takže tady ta. Kdybyste to měli další, samozřejmě budete pokračovat, ale já to zatím udělám takto. A jo, led už nebudete potřebovat, tohleto můžete zatím ještě zničit pod tohle. A teď si vezmeme takhle hopper, dáme ho takto, můžete ho dát samozřejmě takto, ale já to doporučuji takto, tomuhle tu dvojčestku. Tak, vezmeme si sleby. A ty sleby dáme takhle po tomhle, prostě dáme takhle sleby, všude jde ten led. A vlastně teď v každé lajně, kde je redstone lampa, to je tady, tady a tady, uděláte takové zdi. Takové, tohle to uděláte v každé lajně, kde je ta redstone lampa, vidíte? Vezmete si hopry a takhle ty hopry položíte. Tohle to zničíte
Tady dáte nejlépe asi dvojčestky tady. Tak a teďkom jdeme zase na ty redstone. Ok, takže tady dáte vlastně u každého hopru uděláte zase tohleto. A uděláte tady to stejné, co bylo vlastně tamhle, že tady dáte redstone. Tady dáte ten repeater, který povede směrem k té redstone torči. Uděláte pak tohleto. Vezmete si komparátory a dáte tady takto, jednoduché. Vezmete si zase takhle redstone a tady dáte všude 2 redstone jednoduše. A pak tady zase dáte repeater. Tak. A teď vlastně uděláte tady takhle lineu, která povede až takhle nahoru. Nic těžkého. A teď vlastně ten dropper, který bude dropovat ty výhry, musí být vlastně 2 bloky od té redstone lampy. Takže 1, 2 a tady musí být ten dropper, ok? Samozřejmě pak si to tady vydesignujete, aby byly ty hopry hezky takto. Dobrá, jdeme zase na ty redstone, se vrátím, tak ty redstone hezky dáme takhle až nahoru, aby vedly až tady po ten dropper. Udělá to tady v každé lajně, nic těžkého. Hezky to došáhne, no problémo. A teď, já si vezmu tady sklo, ale vám budou stačit obyčejné bloky, ale já si doporučím sklo, abyste na to mohli hezky vidět, protože tady takhle dáte kolem toho ledu sklo. Tady ještě doporučím dát takhle bloky. Vezmete si water bucket a dáte to hezky takto. Vrátíte tady to sklo. Ještě tady potřebuju jednu věc, abyste takhle, vlastně aby ten redstone signál vedl z tohle repeateru až tady po tento dropper. Ok, a teď si řekněte, na co chcete ten automat, jaká bude cena. V mém případě to třeba bude takhle diablok, tam byly diamanty, já tady dám diablok. Otevřete tento hopper a dáte tady 18 těch věcí, které tam budete chtít, na co to bude. Já tu dám diabloky. Já si vezmu teďkom tady dveře, envilku a ty dveře pojmenuju nějak, prostě random to pojmenuju, dobrá? Vezmu si to a ty dveře tady dáme takto, aby ten člověk, který bude vlastně tady gameplayt, tak aby ten blok tam nemohl hodit, aby tam nemohl hodit něco jiného, protože tu není teď místo, že jo? Takže vlastně ty tam nemůže hodit jiný blok než vlastně diablok. Takže obyčejné dveře tam teď nehodit, protože to je pojmenované. Tak ještě jeden diablok hodíte tady, do tohohle hopru. A teďkom, když už hodíte ten diablok do toho, tak by se měl hezky objevit v této čestce. Teď vám to tady ukážu, když hodím do toho ten blok, tak vlastně se spustí takhle redstone signál do tohle dropperu. Do tohohle dropperu dáte nějaké zbytečné itemy. Když to budete mít na 3 takhle výhry, tak se máte 3 itemy nebo bloky, které jsou jednoduché získat. V tomhle případě si tady vezmu tyhle 3. Vybereme si tady výhry. Takže tady bude třeba totem, tady bude elytra a tady by byl třeba trident. Ne, každý blok bude představovat ten jeden výherní item. Takže elytru bude představovat tento koberec. Tady totem nesmrtelnosti bude představovat cobblestone. A trident bude představovat hlína. A teďkom půjdete do tohle dropperu a hodíte tady ty bloky, které každý prostě představuje něco jiného. Vezmeme si zase nějaký dveře, které pojmenujeme úplně random. Já nevím, třeba chipsik je nej, dej, like. Tohle byste měli když tak poslechnout. A teď vlastně, když třeba koberec představuje elytru, tak v té lajně, kde je elytra, půjdete do tohle hopru a dáte tam ten koberec, dáte jich tam aspoň 18. Tak dáte tady takhle ty dveře. Tady dám všude ty dveře. A teď třeba tady trident představuje dirt block, tak v té stejně lajně dáte 18 dirt blocků vlastně do tohle hopru, který je v té lajně s tridentem. A to poslední samozřejmě představuje cobblestone, tady tento totem nesmrtelnosti, tak cobblestone vlastně dáte do tohohle. Když se spustí signál a dropne to random jedno z tohohle, je to úplně random, protože dropper je prostě random, tak to vlastně takto pojede až k této čestě, takže to bude vlastně takhle na kraj. A ten hopper, který je na ten item určený, to vezme, aktivuje to ten redstone signál. Chápete, když to třeba dropne koberec, tak to pojede, tento hopper to nemůže vzít, ani tento, můžete vzít jenom tento, protože nic jiného se tam nevleze, tady koberec může v klidu bejt. Doufám, že to chápete, teď vám to asi tady můžu v pohodě ukázat, takže vezmu si tady diablok, tady to už můžu zničit. Doporučuji vám to, abyste si to zapamatovali. Hodíte diablok,
rozsvítila se tady totem nesmrtelnosti, tady ta lampa s totemem nesmrtelnosti a mělo by to dropnout. Samozřejmě, když budete chtít menší šanci třeba na elitru, tak elitru samozřejmě představuje koberec, tak vlastně tady dáte více třeba tohohle koblu, více hliny a ten dropper, když to dropne random, tak bude menší šance, že dropne tady tohleto. Tuto česku jsem tu dal proto, aby jste třeba mohli, protože on to samozřejmě se může vypotřebovat, tak tady můžete dát nějaké ty zásoby pro ten dropper úplně na pohodu. Tady do tohohle bych vám to doporučil ještě, než to dáte vlastně do této čestky, abyste to takhle hezky tady uspořádali. A teď, když tady vezmu kabel, tak ono se to automaticky samozřejmě doplní. Vidíte, jak se to doplňuje. A ještě abych vám to ještě jednou vysvětlil. Když hodíte do tohohle diablok, nic jiného tam hodit nemůžete, tak vlastně se aktivuje redstone signál. Do tohle dropperu dropne to random věc. Na elitru je nejmenší šance, protože elitru vlastně představuje koberec a koberec to je jenom jednou. Ještě můžu dát menší šanci tady na trident, protože ten je taky vzácný. Trident, tady se můžete podívat, představuje dirt, tak tady dáte jenom méně dirtu. Dropne to třeba takové dirt, což představuje tady vlastně trident. Dropne to dirt a takhle to pojede, takto. A pojede to až k této čestě, která to posune tady. Do tohle pojede to tudy. A jeden z těch hoprů se to vezme. Tento nemůže, protože tu není místo, taky není místo, ale tady je místo. Samozřejmě, když se to tam půjde, tak ono se to pak vrátí do této čestky, pak to můžete doplnit v pohodě, protože tady může být jenom 18 dirtů. No ano, když se to vezme, tak se to vlastně aktivuje tento redstone, aktivuje to redstone lampu a dropper tedy dropne výhru. Doplníme tady ty výhry, aby mohlo něco dropnout. Samozřejmě, když tam bude na něco málo místa, tak si můžete v pohodě vzít třeba takový hopper a čestku. Nad to dát takhle hopper na ty dropry, čestku, do které dáte více třeba těch eliter. Protože tady v těch hopperech je málo místa, jenom 9. A když to vlastně dáte do té čestky, tak samozřejmě pak, když tady ubyde jedna elitra, doplní se automaticky další. Vezmeme si koberce a zakryjeme vlastně ty redstony a tak dále. Tohle je velice doporučuji, takže tady dáte takhle koberce. A tady vlastně jde ten hopper, tak tady dáte červený, aby mohli lidé vědět, kam hodit ten diablok. Můžeme si to samozřejmě tady teď odzkoušet, takže hodíme tady diablok a teď se random rozsvítí něco. Dosvítil se tady totem nesmrtelnosti, můžete vidět, zase totem, protože na něj je největší šance, dropne se výhra. Teď se dropl trident. Samozřejmě měli by se to házet po jednom, protože když to tam hodíte naraz, tak se to stejně aktivuje jenom jednou. A vlastně když to tam budou ti lidé házet, tak vlastně ta cena se bude skladovat tady a vy si to pak můžete v klidu sebrat.